Příklad číslo 5. Omalovánky obrázků. Cílem tohoto příkladu je vymalovat 3 obrázky podle předlohy. Prvním obrázkem je obrázek berušky na zeleném pozadí. Nejprve vymalujeme zelené pozadí okolo berušky. Protože je celá oblast ohraničena, můžeme použít nástroj kyblíku. Klepneme na kyblík a nyní vybereme vhodnou zelenou barvu. Klepneme na výběr barvy popředí, zobrazí se barevná paleta a zde vybereme příjemnou zelenou barvu. Poté klepneme na tlačítko OK. Nyní stačí kyblíkem klepnout kamkoliv do pozadí jednou levým tlačítkem myši a pozadí se vybarvilo. Stejným způsobem můžeme vybarvit i kruh v pravém horním rohu. Podobným způsobem můžeme obarvit i červená křídla, tělo berušky. Klepneme na barvu. V barevné paletě vybereme odstín červené barvy. A nyní postupně levou i pravou polovinu obarvíme. A úplně to stejné provedeme se světle modrou barvou. Vybereme vhodný odstín a jednou levým tlačítkem myši obarví třebnou oblast. A teď berušce doděláme tečky. Nejprve zvolíme černou barvu tečky provedeme štětcem, tedy klepneme na nástroj štětce. Velikost tečky si můžeme upravit klepnutím na nastavení stopy. Tímto posuvníkem můžeme stopu zmenšovat nebo zvětšovat. Tedy nastavíme zhruba 20-bodovou velikost stopy. Postavíme se na tělo berušky a jednou levým tlačítkem klepneme. Další tečku, další klepnutí. A tímto způsobem postupně vytvoříme všechny tečky, jednu za druhou. A tímto krokem je beruška hotova. Druhým obrázkem v pořadí, který máme vybarvit, je kuře. Skořápka bude vybarvena jednolitou barvou, zatímco tělo kuřete bude vybarveno štětcem. Pustíme se tedy nejprve do skořápky. Aby se nám pohodlně pracovalo, zvětšíme si obrázek. Zvětšení můžeme provést několika způsoby. Můžeme například klepnout v hlavní nabídce na položku zobrazení a poté na položku zvětšit. Protože má být skořápka vybarvena jednolitou barvou, je vhodné použít kyblík. Abychom ale mohli použít kyblík, je nutné, aby oblast, kterou budeme kyblíkem polévat, byla uzavřena. To znamená, aby byla ze všech stran ohraničena čarou nebo jiným objektem. Tuto podmínku ale skořápka jednoznačně nesplňuje, a to evidentně v této části. Pomocí lupy si zvětšíme oblast, kterou budeme editovat. A pomocí nástroje tuška musíme doplnit čáru tam, kde chybí. Tedy klepneme na panelu nástrojů na nástroj tuška a poté vybereme z barevné palety černou barvu. Nyní máme vybrán nástroj tuška a ručně levým tlačítkem myši dokreslíme čáru tam, kde chybí. Su CTRL a minus. A nyní se již zdá, že skořápka je čarou ze všech stran ohraničena, proto můžeme přistoupit k vylití skořápky jednolitou barvou. Klepneme na nástroj plechovka neboli kyblík, barvování těla kuřete.
Nastavíme si pohled na kuře na pracovní plochu tak, aby se s ním dobře pracovalo. Oblast kuřete ovšem nemůžeme vybarvit standardní plechovkou, ale musíme k tomu použít štětec, budeme jej tedy vybarvovat ručně. Na panelu nástrojů vybereme štětec, nástroj štětec, v horní části upravíme velikost štětce a zároveň i typ štětce. Všimněme si, že v nabídce máme mnoho typů štětců. Pro naše účely budeme potřebovat štětec s roztřepenými okraji. Vybereme jeden z nich, případně upravíme jeho průměr. Poté vybereme odpovídající žlutou barvu. Podle předlohy to bude mírně sitější žlutá barva, než je barva skořápky vajíčka. A můžeme začít s vybarvováním. Vždy stiskneme a držíme levé tlačítko myši a vybarvujeme plochu kuřete podle předlohy. Tato práce samozřejmě vyžaduje určitý cit. Je jasné, že začátečníkům nepůjde tak dobře jako pokročilejším uživatelům. Hlavní problém zřejmě bude v tom, že štětcem překryjeme čáru obrysu. Pokud se něco takového stane, není nic jednoduššího, než v hlavní nabídce klepnout na položku úpravy a poté na položku krok zpět. Kroky zpět se můžeme dostat až o několik kroků zpět, v závislosti na tom, jak je náš program nakonfigurován. Vyvarovat se překrytí čáry můžeme také tím, že si oblast, se kterou pracujeme, dostatečně zvětšíme. A nebo naopak, že si dostatečně zmenšíme průměr štětce. Tím se práce stane daleko citlivější. Tímto způsobem tedy postupně vybarvěte žlutou čarou celé kuře. Tak to bude vypadat tělo kuřete po vybarvení žlutou barvou. Abychom dodali tělu dojem plastičnosti, je třeba na něj podle předlohy nakreslit tmavě žluté čmouhy. To provedeme opět pomocí štětce. Na panelu nástrojů už štětec vybraný máme a zvolíme tedy pouze jinou barvu. V tomto případě tmavší odstín žluté barvy. A můžeme začít kreslit. Podle potřeby můžeme v průběhu kreslení měnit průměr štětce. Záleží samozřejmě i na citlivosti ruky. A posledním objektem, který je nutné vykreslit, je zobák. Proto si jej zvětšíme pomocí lupy.
Zvolíme odpovídající červenou barvu. Klepneme na nástroj štětce. Zvolíme jeho průměr. A můžeme začít kreslit. Tím je obrázek kuřete vybarven zhruba podle předlohy. Posledním úkolem bude vybarvit obrázek žabáka. A to tak, aby v obrázku byl použit jeden barevný přechod na tělo žabáka a druhý barevný přechod na korunku žabáka. Tento úkol je možné vypracovat mnoha způsoby. My si ukážeme trošku složitější způsob, který ovšem zajistí lepší výsledek. Princip bude spočívat v tom, že si rozdělíme obrázek do vrstev tak, že v jedné vrstvě budou pouze čáry a ve druhé vrstvě bude pozadí, které bude tvořeno požadovaným přechodem. To má ale jeden základní háček. Musíme totiž vytvořit obrázek průhledným a musíme tedy odstranit bílé pozadí a nahradit ho průhledností. Abychom toho dosáhli, je potřeba, abychom z pozadí, kterým obrázek zatím je, vytvořili klasickou vrstvu. Toho dosáhneme na záložce vrstvy. Nastavíme se na záložce vrstvy na položku pozadí. Dvakrát klepneme levým tlačítkem myši. Zobrazí se okno nová vrstva a nyní klepneme na tlačítko OK. Z pozadí se náhle stala vrstva. S vrstvou jako takovou již dále můžeme pracovat. Prvořadým úkolem je zbavit se bílé plochy. Naším požadavkem je, aby zůstal pouze obrys žabáka, tedy černá ča. Zbytek aby bylo průhledné. Musíme si tedy označit veškerou bílou plochu do výběru. Tento výběr potom snadno můžeme odstranit. Pro označení takovéto plochy do výběru použijeme kouzelnou hůlku. Ta se nachází na panelu nástrojů. Klepneme na kouzelnou hůlku. Poté klepneme kamkoliv do bílé plochy. Kouzelná hůlka nám nádherně označila bílou plochu a přesně ji oddělila v černé čáry. Nyní stačí poté na klávesnici stisknout kláves Delete. Podobným způsobem můžeme odstranit bílé plochy kdekoliv dál v obrázku. Jak již bylo uvedeno na začátku, princip přechodu bude spočívat v tom, že si rozdělíme obrázek do vrstev tak, že v jedné vrstvě budou ze čáry a v druhé vrstvě bude pozadí. Je tedy nutné tvořit druhou vrstvu, ve které se bude nacházet pozadí. Opět se proto suneme na panel nástrojů vrstvy. Klepneme na nenápadné tlačítko listu papíru. Okamžitě klepnutí se nad naší vrstvou vytvoří nová vrstva. Protože si ale přejeme, aby naše vrstva byla vrstvou pozadí, je nutné ji přesunout pod stávající vrstvu. To provedeme tak, že na vrstvě stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme pod vrstvu 0. Uvolníme levé tlačítko myši a tím jsme dosáhli toho, že vrstva se žabákem bude vrstvou nad novou tvořenou vrstvu. Ve většině grafických rastrových editorů platí, vždy pracujeme s tou vrstvou, která je aktivní. V tomto případě je aktivní vrstva 1, tedy budeme pracovat s ní. Budeme s ní pracovat proto, že právě pozadí bude umístěno vrstvě 1, tedy na vrstvě, která je umístěna pod vrstvou se žákem. Ještě předtím, než zahájíme samotnou práci definici výběru, tak si zvětšíme obrázek tak, aby se nám lépe pracovalo. Tímto způsobem se postupně posunujeme po trajektorii, po které požadujeme. V našem případě kopírujeme obrys žabáka.
vrstvě, tedy na vrstvě, která je vrstvou pod obrázkem žabáka. To je nesmírně důležité pro náš záměr. Nyní si nadefinujeme barvy přechodu. Klepneme na barvu popředí a nadefinujeme světle zelenou barvu. Potvrdíme klepnutím na tlačítko OK. Poté klepneme na tlačítko pozadí a nyní budeme definovat na barevné paletě barvu pozadí, tedy druhou barvu přechodu. Opět klepneme a potvrdíme tlačítkem OK. A žabák je nádherným způsobem vystínován. Abychom si objasnili, co se vlastně tímto krokem stalo. Protože se nacházíme na spodní vrstvě, překrývá stále čára pozadí. To je velmi důležité, protože pokud bychom takovýto efekt provedli na horní vrstvě, zmizely by všechny čáry, které se nachází uvnitř výběru. Zároveň se ale barva nevylila ven z výběru, což je také velmi důležité, protože jinak by bylo zelené úplně všechno okolo, nejen vnitřek žabáka. Podobným způsobem můžeme případně vybarvit i oblasti nebo části těla žabáka, na které jsme při výběru zapomněli. Budeme-li tedy například chtít vybarvit tuto část nohy žabáka, opět klepneme na tlačítko mnohoúhelníkového lasa. Opět si potřebnou oblast označíme. V případě potřeby můžeme klidně použít zvětšení, aby se nám lépe pracovalo. A po označení můžeme opět aplikovat barevný přechod. A nyní naprosto stejným způsobem můžeme upravit korunku žabáka. Nastavíme se tak, abychom korunku dobře viděli. Můžeme si ji případně i zvětšit. Klepneme na mnohoúhelníkové laso. A postupně korunku označujeme do výběru. Se dostává k místu, kde jsme začali s výběrem. Svíme výběr. Nyní klepneme na i barevného přechodu. Stavíme se do horní části korunky. Stisneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme myší směrem dolů doprava. Uvníme levé tlačítko myši a korunka je vybarvena. Celý obrázek si můžeme zmenšit, abychom viděli výsledek. Tímto krokem je žabák hotov.